Marťas, nevěstrkuj důbrat. Jdu, nalejkej. Nevěstrkuj.
nemůže víc než ty. Oči, bale, bale. Zabalený, když si toho pozor na ty plavány. Čince! Dokonce. Eona! Pěkně krytu. Zkusíme to zpátka mít ještě. Marta, vzpůjte, jo. To je ono, pojď. Další pozornosti. Marta, pojď! Pojď! Patá, to pojď! Pojď! Čili dělej! Dělej! Já jsem to tam! Dělej! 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 Borci střed! Takže po poradě jsme se rozhodli, že klukům to nebudeme kazit. Na jedné straně je technický borec, který měl víc, byl víc jako střílel akční, ale zas na druhou stranu Michal Šilar daleko víc čistých zásahů a navulení, takže my to vidíme na remizu. Co? Jo. Ale to nemá nic. A plavky každý to viděl, co jsem ty zásady viděl. Jo. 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 Jo